Dobrý den, přeju hezký odpoledne všem. Jsem tady z důvodu toho, že se mi nelíbí násilí páchaný na našich dětech, našimi nepřizpůsobilými občany. S čerstvou teda zkušeností, kdy opakovaně byla napadena moje dcera a její kamarádi. A teď to došlo tak daleko, že prostě před vchodem do domu, bydlím v Hokejce na Ostrém rohu, banda těch dětí přišla, dceru odtáhla za vlasy dál, druhá holčina jí držela ruce, mlátili jí do břicha a kamarádi, kteří se jí zastali, dostali taky a ještě hůř. Jedná se o tři kluky, který prostě bylo to jedna ku čtyřem, vyrazili na ně, normálně je stloukli jenom kvůli tomu, že chtějí být na hřišti. Nerozumím, nechápu, ty potyčky jsou tady od září velice pravidelně, pořád se tam jim nadávají, vyhazují, dělají tam zle a bezdůvodně do nich jdou pěstmi. Ráda bych, na kamerách je něco vidět, není něco vidět, samozřejmě asi vědí, kde jsou kamery nebo nejsou, protože si je chytli opravdu před domem. A tam je se řezali odpoledne v sobotu mezi, já nevím, 13. 16. hodinou. A nebejt sousedky, která prostě tam vyběhla s dvouletým dítětem, aby to zastavila, tak prostě nevím, jak by tohle dopadlo. Chodí nám tady, nadávají starým lidem, nadávají všem, ponižují, když přijede policie, bez problému je ignorují, nadávají, plivají před nimi. Chtěla bych se zeptat, pane starosta, jestli by bylo možné tuhle tu problematiku nějakým způsobem řešit, ať je to víc kamer. Vím, že i policie dělá, co může, nemůžou být všude. Ale ty kompetence, které mají, tam úplně nepomůžou, protože jsou to děti od 12 do 16 let. Tak ráda bych se chtěla zeptat, jestli je s tímhle možné něco udělat. Děkuju. My jsme vlastně se seznámili s tím podnětem, nebo vlastně byly informace na sociálních sítích. Ano, ten podnět jsem tam dala já, psala jsem to já osobně. To nespochybnuju. My jsme vlastně tu situaci řešili. Musím říct, že bezpečnost a pořádek jsou ve městě jsou samozřejmým cílem. A my jsme se znepokojením zjišťujeme, že vlastně se zvyšuje nějaký počet stížností a podnětů, které nám přicházejí e-mailem. Týká se to oblastí zejména teda Husovy ulice, nádraží a několika dalších lokalit. Správně říkáte, že městská policie nemůže být všude, ale nicméně přijali jsme opatření, aby zvýšili na tyto konkrétní body, kde dochází k nějakému zhlukování dětí, protože se jedná převážně teda o nezletilé děti, které se nechovají úplně tak, jak by měly, a to říkám, dejme tomu trošku zlehčují to. Takže chceme se tomu věnovat, tak chci vás ubezpečit, že to nebereme na lehkou váhu a že nejde jenom o represe, že jsme se zaměřili na to, že musíme zjišťovat to, proč se zde dochází k nějaké vyšší kumulaci těchto lidí. Kolega vlastně jednal s úřadem práce, zjišťovali jsme, jestli jsou tady obyvatelé, kteří dostávají nějaké příspěvky na bydlení. Zároveň jsme se obrátili i na ubytovatele těch lidí, o kterých víme, že vlastně se tito občané zdržují v jejich nemovitém majetku. A myslím si, že i v minulosti se zde velmi osvědčilo to, že policie musela městská, třeba i ve spolupráci se státní, byť víme, že třeba ta státní policie také není personálně vybavená tak, aby mohla neustále být v ulicích, ale takže to je zejména teda na naší městské policii a chceme, aby ty oblasti monitorovali, aby dělali kontroly, budeme spolupracovat i s OSPODem,
Takže v žádném případě to nebereme na lehkou váhu. Na druhou stranu bych chtěl říct, že vlastně té nápravy dosáhneme pouze kombinací všech těch opatření, že to není... Já vám skáču ještě do řeči. Já to dopovím. Já to dopovím, jo. Že kombinací všech těchto opatřeních, a myslím si, že by bylo velmi nešťastné, aby by bylo zase na druhou stranu vyvolávano nějaké napětí a nějaká nenávist jedné skupiny obyvatel vůči druhým. Já vůbec nezlehčuju ty pocity a ty obavy, které jste tady vznesla. Samozřejmě bezpečnost občanů a zvlášť dětí. Samozřejmě na to jsme všichni velmi, velmi citliví a rozhodně to nebereme na lehkou váhu. Takže ano, budeme se tomu věnovat. Policie, spolupráce s orgány, ať už s úřadem práce nebo s OSPODem, budeme se tomu věnovat. Musím říct, že i v minulosti se toto dělo a víme, jaké byly problémy, když před časem bylo spoustu lidí ubytovaných v hotelu Bílý kůň a stěžovali si lidé, kteří chodili po pěší zóně na nepořádek a na obtěžování. Takže opět se musíme vrátit do situace, která vyvolá to, že musíme být jako velmi aktivní. Takže budeme se tomu věnovat. Dobře, děkuji. Ještě doplním pan místostarosta. Doplním, jedná se o děti roky narození 2008-2007 zejména. My jsme měli jednání s OSPODem, měli jsme se sociálním odborem. Dneska jsme dostali informace i o tom, že jsou to děti mimo, vlastně trvalý bydliště mimo naše město. Pak jsou tam děti, které mají poprvé takovýto přestupek, pak jsou tam děti s opakovaným přestupkem, z toho všeho bude zápis. Samozřejmě bohužel trestně zodpovědní nejsou děti do 15 let, nad 15 let už ano. To všechno řešíme, včetně přestupkové komise. Co se týče kontrolních bodů, které zmiňoval pan starosta, tak ty jsou vypsané a naše hlídky teď pravidelně navštěvují v pravidelných nebo. Řekněme, ne v pravidelných a nepravidelných dervelech, ale často, tak, aby jsme z toho vlastně měli výstupy a zároveň ve středu máme jednání další s obyvatelem a zástupcem vlastně této romských obyvatel. Tak. A budeme to řešit dál, tak aby jsme zase sklidnili tu situaci, protože chceme, aby všechny děti byly v pořádku, všechny byly v bezpečí a nedovolíme, aby se takovéhle věci tady děly. Děkuji vám. Samozřejmě o tom problému, jak jste mluvil před těma třema lety, tak to vím, ale nebylo to zdaleka tolik. To, co je teď, vyhrožují smrtí, chodí s nožema. Přijde mi to takový dost přes čáru. Byli u toho městští policisté, byli tam státní policisté, byla jsem svědkem toho, kdy moji dceři řeknou, my si tě stejně najdem a zabijem tě před nima. A tam není žádnej... přijedu policie. Ne, oni je mají opravdu na háku. Oni jsou na ně arrogantní, ignorujou to, co povídají. Opravdu tohle je někde jinde úplně, než to, co bylo u koně. To je daleko horší a podotýkám, jsou to právě děti, co bude dál, až oni vyrostou. Jo, jako je to hrozný. Pojďme to uzavřít, že to v žádném případě nezlehčujeme a já bych určitě nepodceňoval to, že městská policie by nebyla schopna si zjednat patřičný respekt a zasáhnout. Takže myslím si, že zasáhnou v jiných případech vůči dospělým nepochybně zvládnou i děti. Jo, děkuju za tu připomínku. Děkuju, nashledanou. Prosím.